já pro vás mám pochopení. Ano. Protože my jsme jednou s kamarádem porazili zajíce na silnici. Ano. A viděli jsme, že ještě žije. Já jsem říkal, on ještě žije. A on řekl, to nevadí, já si s ním poradím. Je. A řekl, jenom mi ho drž za nohy. A začal se chystat na box, jako. A já říkám, co děláš? On říká, já jsem boxoval druhou ligu, víš. Drž mi ho. A teď mu dával tyhle ty rychlí. Jako, aby ho oživil? Ne, on ho chtěl doumlátit svýma. Jo, doumlátit. A já držel toho, ten zajíce začal probírat po těch úderech. A ten říkal, on nereaguje na ty háky. Takže bylo to ohromně tristní zážitek, horší daleko, než kdyby se tnulo případně. Ale vy jako z venkova, vy jste se narodila na venkově a jak dlouho jste tam byla? Do svých 17. No, já se ti necelý 18 let. Do svých 17, 18. Ano. No tak to, tohle to musí, jak říkáte, že umíte králíka do dvou minut. Ale už to nedělám. Já vím, abych králíka... Já každého opláču, no. Abych králíka stahoval celý podzim. No, ono je děsivý, když celý podzim to nemůžete, no. No ne, to ale... je pak ten mord, že to se musí skutečně... Já vím, ale tak venkov... Obrečet do těch dvou minut. Ale venkov je syrovej, to patří, ano, je, k životu. Patří to k životu, ano. No, tak co jste chtěla říct, ano, pro Ale? Proč jste tady? Ano. Ne, já? Ne, já jsem tady vy. Kvůli vám. Ne, vy. No. Klaďte otázky. Jo, já vám mám říct, aha, dobře. Proč jste tady? Co by to nějak normálně? Dobře, proč jste tady? Nebo chcete mezi něco? Pane Jeny, já jsem vás chtěla vychválit, že můj nejmilejší film s vámi jsou samozřejmě Lišáci. To je přírodní takový film. Co? Samozřejmě, nejenom proto, že ho teď opakuji, já ho viděla 11krát, ale... Já ho mám taky strašně rád. Ano, že? No. Taky pláčete pořád? Ne, tak já nad sebou pláču málo kdy, to bych se ubrečel. Jo, tak často se ho pouští. Tak ne, ten film ale vůbec, já kdykoliv se vidím, tak je mi dopláče, ano. Takže já se na sebe nedívám, ano. To je jediný recept. Ne, ale proč jsme ano. Teda... Tak. Tady. Proč jste já tady? Mám, já... A tak to bude zábavný, to bude dobrodružný. No právě se, proto se těším, protože to dělám poprvé. Ne, to bude třeba už... kdybych to dělala podruhé, už bych se tak netěšila. Ne, to je možný, dokonce ano. Je možný, někdy se člověku to podruhé už ani nechce, anebo se mu to nepovede uskutečnit. Ano. Z různých důvodů, ale to poprvé, jak se říká, ano. Všechno je jenom jednou je. Poprvé. Takže to bude krásný a máte nějaký koncept na tom? Ono je to docela těžký učit herectví, kor také ve workshopu. Ne, já jsem to spíš opřela o improvizaci, takže o to bude zajímavější. To jo. Ano. A oni se teda přihlásí lidi, co to chtějí, takže se... Jak profesionálové, tak vlastně na tučic. Kdokoliv, kdo má no zájem. No dobře, a kdybych se přihlásil, tak jaký bude ten průběh s váma tam? S vámi? Ne, s vámi. No, jaký je ten problém? S vámi by to bylo těžké. Jaký je ten průběh toho Ale i takové, takový přístup čekám, že ano, si sednete. Čekejte. Ano, no. A pane, ale jaký bude průběh? Pane Jene, vy byste si sedl a řekl, tak mě bav. Já bych vám řekla, nejsme tady o to, aby jsme si něco učili, že? Ano. Protože oba dva víme, že... Z 90% se toto asi učit nedá. Je to těžký to učit. Ano, a dá se pomoct nějakým... Já říkám, že z nás jistě něco hrou uvízne, že? Ano. Všichni jsme děti, nějaká... herci jsou úplní děti, takže já se velmi těším na to, že se proženeme spíš smíchem a tak. Že to bude jako zábava. Že to bude zábava, ano. No tak teď je o to nezapomenout na ten účel toho workshopu, aby to nebyla jenom zábava, to tam hrozí. Ne, já spíš, co mě zaměstnává, tak samozřejmě, že si dělám poznámky a že mám nějaký jakoby farplán, ale jde o to, že jsem se nedávno přistihla, že nevím, jestli... No, tak samozřejmě jsem zvědavá na to, jestli jsem schopna co si předat. Bylo by s podivem, kdyby ne, že když... Může se to ale stát. Ale může se Musíte to na to být připravena. Může se to stát. Za druhé mám strach, že abych se nedotkla nešetrně. Přeci jenom se neznáme. 4 dny jsou krátká doba. Na to se poznat. No. Přestože jistě se budeme otvírat, to je základ. Ale... Záleží, kolik hodin denně se budete otvírat. Máme tady pak tu návštěvu. Poslední vám. Tady paní Kláru. Ne, paní ale... Klára nám vysvětlí, jak dalece se. Ne, ale počkejte, jsme schopni tak vy... se otvírat. Ne, ale tak počkejte. Vy začnete ráno, třeba v 9-10 hodin, ne? Ano. No a bude to jako s přestávkou na oběd, nebo co? Ne, to já asi...
Vy neobědváte? Jsem chtěla říct, to jim nedovolím. Ale ne, naopak, to by bylo kontraproduktivní. Oni přijdou daleko lepší to náladě. By, to jo, já jistě něco na balíčku jdu pro ně. Ale, ne, tak, ale jak, já to znám z toho divadla, jak neradi pouštějí během zkoušek herce na oběd. Protože to by... samozřejmě po obědě už z herci nic neuděláte, že? Já vím, ale tohle nejsou herci, to jsou lidi, kteří jsou nadšený, že si můžou udělat workshop tady ze Svilmou Cibulku. Ale samozřejmě, no, tak budeme, určitě budeme uzobávat z průběhu toho, co budeme zběhat. No ale dobře, tak je to do večera, do kolika hodin, jako, nebo jak to je? No, do odpoledne, do odpoledne, je to volné, je to volné, nějak si to, je to myslíme. No, ano, no, no. A vy máte teda na 4 dny, takže máte nějaký koncert. A taky asi něco se bude muset trošku naskoušet, nebo tak, ano, že jo? Jakmile jde o herectví, ano, tak se taky musí v hlavě, ano, něco zkoušet. No ale tak to mně přijde ohromný, protože vždycky něco novýho je velmi dobrodružný. Že? No a je se na co těšit, i když člověk neví na co. Ano, Martin Dvořák právě řekl, já říkám, já nevím, Martine, jestli do toho vstoupím, pač nemám, nevím, jestli přinesu něco nového. A on řekl, rozhodně přinesete, ale sama pro sebe. No. A to mě právě těší. Na pro sebe to... určitě, a nemusíte, ano, vždycky přinést něco nového. Ale určitě si pootevřeme ty dveře, ne? No to určitě. A s komputerama taky teda? S komputerama? Jak, jako? No, jako? Mobily. Ne! Ne, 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 ne. To tak s tím tam, si nerozumím. S tím tam si nejste zvídavá. Počítač mám jenom na to, abych odesílala ty zprávy a všechny takové ty ostatní sítě. Ale to je brána k té zvídavosti. No, no, to ne, to v žádném případě, to se bojím. Jo. Já se, že by mi to ukradlo duši. Dobře, tak vy... Já jsem takový ten staro... staro. No dobře, a jak to teda děláte? Jdete si pro knihu, nebo vyjdete na zahrádku, nebo... Já si, když mě něco zajímá, tak já jdu na komputeru si o tom něco hledat. No tak to samozřejmě takhle si takhle to dohledávám. No určitě. Taky, no tak. To určitě, to umím. No, no tak vidíte. Ale takové ty kontakty, jako ty Facebooky, to na to, to, ne, nemyslím, to dělají ostatní lidé. Ne, ne, to nemyslím. No, já myslel, jestli si jdete třeba vyhledat něco, nějaké určitě informace a čtete. To určitě, a já jsem velký čtenář. Na jo. A když si hledáte takové informace, tak jaký třeba? No něco vás jako zajímá nebo baví. Mě třeba baví historie třeba. Ano, ano. Ale novodoba. To je důvod malička, ano. Jo. Velmi, ano. Která byla vaše první knížka? První? Úplně první. Úplně první. Mám pocit, že Hrdina Nick. Já měla přítele Delfína. Mě zajímaly charaktery. A Kordovky, jste četl Kordovky? Jste jezdil na tom koni, Kordovky? Ne, Kordovky jsem nečet, ale na koni jsem jezdil, proto jsem miloval jezdit na koni, no, ale... Ne, a máte koně? Ne, nemám, ne. Nemáte? No a já dlouho nejezdím už, já jsem jezdil asi 6 let tak jako závodně a se vším všudy. Fakt? Vážně? Ve dne v noci, jo. Vážně? Ano, já jsem dokonce si tam odevřel v baru hernu ještě na karty, takže jsem chodil ráno na gympl a tramvaj mě jela v 5:05, si pamatuju. A tam jsem pak spal, než mě oznámili, že už budu spát jinde, ale já jsem to měl strašně rád, ale ono to bylo v takový blbý době, oni to pak převáděli pod jezdecké kluby SSM a takový a stěhovali to. Ale bylo to krásný, ale trošku mě tam tyhle věci vadily, pak jsem se věnoval tenisu zase. Já jsem se věnoval všem kapitalistickým sportům v komunismu. Ano. A když to začali dělat všichni potom v kapitalismu, tak já všeho nechal. Mm. Já tam nemám rád, když jsou tam všichni. Ano. A golfu jsem se úplně... Hrajete golf? Ne. Ne, já taky ne. Ale jinak ho hrajou všichni, kromě, ano, jinak nás, ho dvou, hraju kromě nás dvou. A vy jste jezdila na koni někdy? No tak víte, že u filmu se musíte naučit, že? No nemusíte, tam spousta lidí jezdí blbě. A Karel Dobrý mi ho jednou splašil na pohádce, když jsme učili Jabloňovou Panu. Ano. Já měla 2metrový vlasy, jako ježibaba. Jsem si hrála na, tu jsem utopila ve studni, že jo, Jabloňovou Panu. A seděla jsem bokem, pak jsem měla suknice, zatím ty 2metrový vlasy a nástavce kovový na prstech. Besedla pochopitelně, jaká já ho nějak nešetrně plácnul po zadku. To nechtěl. Když se mi splašil, nechtěl, nechtěl. A splašil se mi a bylo to na Hradě Rábí. Jak jsou tam ty valy, tak kůň obsal všechny ty valy. A teď tam chlapi měli od zvuku natažený špagáty. On nesmí stoupnout na špagát, že? Ano. A do toho mírně pršelo.
Ano. Tak myslím, že nedejchal nikdo ve štábu. Ale no, já jsem zažil, že kvůli tomu, aby neutekli koně s hercema, no, tak svázali 3 koně k sobě, takhle přes ty stihla, přes ty uzdečky, aha, je provázali, aha, tam seděli 3 takový poměrně starší herci na těch koních, měli záběr a ty koně s nima pak utekli všichni 3 najednou. A my jsme jenom pozorovali, jak ty 3 herci mizejí na těch 3. A vypadalo to z dálky nádherně. Jakože si rozuměj, že spolu jedou do světa a tak dále. A mě zaujalo, když jste říkala teďko, že jste hrála čarodějnice a vy jste hrála i princezny a královny. Ne. Ty se mi vyhly jednu, jo. No. Jednu jsem si zahrála v ateliérové pohádce a jinak jsem vždycky byla ta, kterou si ten princ jakoby vezme potom, ale princezna to není. A vy jste vždycky hrála tu, co si nakonec vezme? Jo, tu. Jo, jako ano. Ze svý vůle, nebo? Tak ta, co má to srdce. Jo. No, jak nejde. No. Jo. To mi zůstalo. Vy jste byla teda vlastně ta podstata. Ano. Ano, to je zajímavý, no, že? A pak už jsem se přehoupla velmi rychle do těch čarodějnic. Takže no to je vedle sebe vlastně. Ano, to je vedle sebe. No, po té 30 už to byly jenom ty čarodějnice. Jo, tak to u filmu nebo u hereček. No ale od té doby, co mi ho splašil, tak jsem nejezdila. Až ve Zlíně mě chlapi nahodili bez sedla na koně a řekli, musí se toho zbavit. Já měla strašný šit. Jo, abyste se přestala bát. Se přestala bát. No. No a tak vy jako... Ale přišlo to. Přišlo to, prosím vás, a vy teda, co vždycky vidím, i když to nesedu, tak to nelze přehlédnout. A do toho přišly ještě pobaltský státy a vlastně... A do toho přišlo víno, že já jsem první člověk, který vůbec z Brazílie udělal první export brazilský vín v historii Brazílie. Jo. Sem do Čech. A z toho vína vlastně už, víte co, tak to jídlo vlastně šlo celý život latentně vedle mě. Jo, vedle. Že to bylo jako... No vedle mě taky je celý život latentně jídlo. Co třeba dneska obědval. A vidíte, a tak to já jsem ještě nestihl, ale tady jsem zblajznul 3 chlebíčky, výborný, od Pauperta. Já měl po obědě potom. Jo. A čili jste se naučil vařit? Víte co, naučit se vařit, to je... Ten, kdo to umí, tak já ho skutečně obdivuju, protože čím víc toho o jídle a o vaření vím, tak tím víc vím, že vím úplný hovno. Jo. A, já to vím i bez toho, aniž bych se tím zaobíral. Jo. Já jsem rád, že se nažeru vlastně. No ne, počkejte, takhle nemůžete mluvit. Já jsem rád, že se nažeru jako jídlo. Ne, jako jídlo, no. No najím, přece, najím, že, si to, no, najím. Že si to užiju. No užiju, ale já zase nejsem takovej, já si to užiju. Ne, já mám hlad, tak chci jako rychle žrát. Ne. Jo, já jsem jako člověk v podstatě velmi pudovej, pokud jde o jídlo. A tak to jsme všichni pudoví. No, no, ale já nejsem tenhle, no tam není ty mě, ale já, ne, no, takhle ne. Dej to sem a dělej. A pak to odvrhnu a pak, když se najím, tak si říkám, letos už jíst nebudu. Já k tomu mám... Nepočítej, letos už jíst nebudu, no, to se mi taky stalo. Já ale... k tomu mám hrubej vztah takovej jako půdovej. No ne, a tak byste si v životě neřekl, ježišmarja, tohle to je dobrý. No to si říkám. No tak, tak neříkejte, no. Jako, že na to nemyslíte. Na jídlo myslíme tak... víc jak na sex, 200krát denně. No kdo, ale... Ne, na jídlo myslet znamená mít hlad. Ne. A přece nebudu myslet na jídlo, když nemám hlad. Že bych si řekl, co rohlík, no tak... No dobře, ale takový dal... jakoby čerstvej, křupavej rohlík, když už začne jenom tak, víte co, vychládat z té trouby ne, a teď to jste, voní. Ne, tak to vy jste jako puntí, to já vůbec nemám tenhle ten... Jakoby řekl rohlík. Ne, já neřeknu rohlík, já řeknu hlad. A já nemusím mít ani rohlík, do huby, rychle, něco. Ale to jak vy to popisujete, že jsi nějaký křupavej, to je takový pomalej, na to já nemám. Já ale ne, jednou... tak to jsou nanosekundy, jako když si tohle celý uvědomíte. Na mě, já se začnu chovat, ty hrozně vy ne? Jako když mám hlad, no, no samozřejmě, že no, tak... no. A já začnu, a dokonce, už jsem to tady možná říkal, já jsem kdysi měl to, že když jsem měl velký hlad, tak na dotaz, jestli mám hlad, jsem říkal v tom uražení, že ne. Máš hlad? Ne! Mě to provokovalo, že se vůbec někdo ptá, když je jasný, že mám hlad. To chápu, ale... Tak vždycky máš hlad? Ne! Ale já, jako mě to úplně změní v zločinný typ. Já to říkám jinak, ale to vy říkáte to ne. Já říkám, co asi?
No, no. No, no tak ne? Vidíte, tady na mě hrajete rohlíček. No ale tak to není pokaždý. Jste normální grobián hladový jako já. Ale machrujete s knížkama a stojá. No tak pojďme tady k tomu. Nešlo o to z vás dostat tu pravdu, no. Najednou vlastně kolem chodila taková myšlenka, takový nápad a pak mě zaparkovala v hlavě a dostala se mezi takový ty neodbytný v tom parkovišti a... To popisujete tak dopravně všechno. No ne, no tak, tak, a myšlenka tak to je, dostala, že, pak víte co, mě neustále napadá miliarda nápadů a nemůžete jakoby, nebo myšlenek a nemůžete jako každou zaparkovat, jako tam není místo, že jo, tak, jako to bych měl hlavu jak meloun, to nejde. No a takže já je tak jakoby selektuju, oni tam mají potom to svoje místečko a... Jo, vy si hrajete takhle s těma myšlenkama no, úplně. No samozřejmě, že, no ne, tak já se spíš jakoby šéf toho parkoviště, že jo. A, no. No a až to jakoby najednou přijde... Doprava vás zajímala někdy jako obor? Doprava mě naposledy zajímala, když jsem byl na policii a tam mě řekli, vy jste jel na červeno. Já jsem říkal, tak to promiňte, tak to se rozhodně nemohlo stát, že jo. A oni tam mají takový jakoby filtr. A říkali, tak se pojďte podívat na tu televizi, jo. No. A on to odfiltroval a... Já taky jsem byl na této projekci. Jo. Tak to je jakoby, co se dopraví asi... To, ne, všechno. Tak promiňte, já jsem vás přerušil, ale myslím, tak to jste měl neodbytně v hlavě, že byste se tomu chtěl věnovat jako jo, indukce. Každá jo, čili máte na to i to nádobí, jo, to indukční. No tak vzhledem k tomu, že ano, jo, ano. Jo. Vy si každou... Ne, ne, počkejte, já vím, že jste pintlich, to je správný. No ne, když mám indukci a nemám dobrý nádobí, tak je mi indukce, víme k čemu. Tak vlastně neuvaříte. No. Čili mám tam indukční. Ano. No, to mají všichni. To mají všichni. No a teďko vy řeknete, dneska budeme dělat, nebo ano, co? Dneska budeme dělat... No řekněte, co třeba? Co? No vypadá, že jste tam nebyl nikdy, nebo co? No ne, ne, jak ne. Já furt jako mě jí líto. Velmi vám je líto. Tak řekni Segedin třeba. Segedin třeba. No. A děláte tam Segedin? Zajisté. No, ale, no dobře, ale tak já tam půjdu a já budu na Segedinu, za dva dny po mně půjde Vilma a bude dělat něco. Bude dělat úplně něco jiného, jako těch kurzy, pane Bože, je strašně dobře, moc. Tak má to nějaký řád, ten institut, jakože si vyberu. Promiňte, jako chodil jste do školy, tak škola má řád, že jo? No škola, jo. No ale tohle no, je škola. No tak já se ptám na ten váš řád, když se tam přihlásím, tak já řeknu, pane Vaňku, já bych si rád koupil u vás kurz. A vy mě řeknete, ano. Máme roštěnky, vepsový, nebo... Já to vám neřeknu já, ale naše Pavlínka. No naše a vaše Pavlínka. Vy půjdete na internet, tam se podíváte a řeknete si tak. Na co si tam tak můžu vybrat? Dneska bych si dal třeba... Já bych chtěl rychlovky nějaký. Jasně. Ne, jasně, jaký? Vždycky řeknete jasně a pak řeknete úplný opak. No ne, tak teď jde o to, jako, jaký byste chtěli rychlovky. No rychlovky, rychlý jídlo. Abych ho měl rychle, abych papal. Já vůbec... Víte co, proč rychlovky? No protože nemám čas půl dne vařit, když to za minutu s ním. A budu celý den a obalovat a smažit a to hlapa. Hele, víte co, všichni dneska chtějí, ať je to snadný a rychlý. Já jednou budu muset udělat knížku, která... Jo, a hlavně levný, že jo? Já budu... Ne, mě to je jedno. Mě parkuje v hlavě myšlenka, že jednou udělám knihu... Nevím, proč by rychlovka byla drahá, teda jako... No tak jasně, tohle je váš názor. Jako, že budu mít kvalitní maso, aby to bylo rychle. Ale ne. Umí pan. Já si přinesu panenku z domova. Vyndám z kapsy a řeknu, ať jsem si přines svoje maso. Tak ji učešete, dáte jí si na stranu jako talisman. A... Řekněte mi. Nepočkejte. No tak to, co si uvaříte, to si taky sníte, že jo? Já si tam budu sám vařit na sporáčku někde bokem. No vy si nebudete vařit bokem, my jsme škola, jako vy budete vařit v první lavici přede mnou, že jo? A když vám tam to... všichni vaří, jako mají lavice s vařičem? Ale zajisté, s vařičem. No jako, no jak tam budu vařit? No na vařiči. No, takže já musím u vařiče, ten vedle mě taky, máme všichni plotny, jo. Vy máte doma plotnu nebo vařič? Teď... Já nevím ani. Ano, na zdroji žáru, na zdroji tepla, uvaříte, budeme-li vařit něco takového. Kolik je tam v té třídě jako?
Většinou doma mají lidé jednu kuchyň. Ne, ale jo? Tak já, když přijdu do toho institutu. Jedenáct. Nás je ve třídě. Ne, u nás je 11 vařičů. 11 vařičů, takže maximálně tam může být 11 žáků. 11 vařičů, kdyby jsme tam vařili nějaký perník, co? No. Ne. Sorry. Kdyby se tam vařili perník, tak byste sem asi nechodil. A my bychom vás taky tak moc neskáněli. Nepočkejte, tam sedějí lidi. Ne, tam stojí lidi. Stojí. Ano. A před sebou mají plotny. Teda. Ano, před sebou mají plotny. Jaký? Plynový, elektrický? Indukce. Já se na to nedozáklivej. Jo, tak indukce. Tak mě já nevím, koho chcete zvat. Ne, ale mě zajímá ten proces, když se přihlásím tady ano. do institutu grilování, nebo se to jmenuje, na kurz, jak gastronomicky uchvátit ženu, tak jaký jídlo budeme vařit, mě řekněte. Aspoň jaký jídlo budeme vařit, mě řekněte. Aspoň ať vím jídlo, jaký budeme dělat. Bude to stehno, nebo co to bude? Budete chvilku mlčet. No, tak ale je. Musíte mě říct, co budeme aspoň dělat za jídlo. A ta omáčka, která bude lehce pikantní. Jste uvíznul ve omáčce z toho. Realita je taková. Realita je taková, uděláme omáčku, nebo takhle, vy se naučíte udělat to, takhle uděláme tu omáčku, vy přijdete domů, takhle já vám ji dávám do úst, teďko vy jako Ivana takhle ji lehce dáte do těch úst, to tam požmouláte. No to potáte Ivanu, ta dívka, mě vyprávíte příběh, teďko. Děvče, který budete chtít uchvátit, jo? Jak mám, co budeme vařit, a vy mě vyprávíte domů, a tam Ivana ve dveřích a vy tohle. Ale vy jste rychle jak vlak družby, počkejte chvilku. Ne, počkejte, tak já jsem se přihlásil do kurzu, ano. řeknu, dobrý den, pane Vaňku, já jsem tady na to uchvacování. Aha. Já jsem tady ohledně toho uchvacování. Uchvácej, posaď se, tamhle máš svoji... Ne, stoupni si sem. Tady máš plotnu. Tak, indukční. Přímo přede mě radši. No a teďko, tak. Bude tam i hrnec nebo pánev, co tam budu mít? To já vám nebudu prozrazovat, co tam bude. Jako tam nejde o to, jestli no tam je hrnec tam nebo pánev. No jde, protože no, podle to toho vytuším, co budu vařit. Tam jde o to finální jídlo. Ne finální, no tak dobře, musím ho v něčem uvařit. To jo, tak třeba pánvi nebo v hrnci. No. Tak jo. No. A teď mě poslouchejte dobře, tohle no. je strašně důležitý. No uvidíme ještě, no. Jak je to v reálu? Nebo jak co se naučíte? Tak tu vomáčku, kterou budeme dělat, vydáte do úst a teďko tam jí jako dívka. Já nechci vomáčku. Můžu vám něco říct? Nechci vomáčku. Ale já ne, jo, ne, protože přijdete na ne, nebudu. Ne, já nechci vomáčku. A žádná z žen, který jsem poznal, nechtěla vomáčku. A některý dokonce říkali, doufám, že nežereš vomáčku. Zase vomáčku. No a já jsem říkal, neboj, nejsem Vaněk. Ne, řekněte mi to jídlo, vy furt s tou vomáčkou jídlo. Tak dejme tomu, že k tomu jídlu budeme dělat třeba nějaký sosík. Já chci vědět, maso nebo zelenina. Jak děláš jídlo, nerozumím. Já vomáčku nebo sosík a horčici. Tohle mě nenapadlo. Začíná, ne? Neřekněte mi to jídlo. Jako, bude to maso nebo ovoce, nebo já nevím, co, už jsem zoufalý. Já vás naučím v tom no, kurzu. No, to nevím už. Ale bude to, dobře prodlužuju kurzy pro některý zúčastněný o 2 hodiny. Ale... Ono to dobře, s váma... já vám pomůžu. Ne, ono představte to s váma si, půjde. Že vomáčku máme hotovou. Dobře, fajn, výborně. Ona startoval. Výborně. Teď. Jakou bude mít chuť? Záleží na nás. Ne, záleží na mě. Vy mě na budete... vás, dobře. Ano, správně. Takže nebude pálit jako hovado. Nebude, nebude. Určitě? Nebude, ne, spolehněte se. Když budete chtít nepálivou vomáčku, bude nepálivá vomáčka. A co bude po ní? Dobře. Máme nepálivou úplně vomáčku.
Dobře. A potom k ní můžeme udělat maso. Maso, ano. Už se blížíme. Rybičku. Rybičku. Ne, jo. Ale ta rybička, i to masíčko bude šťavnatý. Ta dívka bude to cítit, uchvácená, protože do té... Pardon, ta dívka je kde? Tak vy jste říkal, že tam nebude Ivana potom doma. Tak ne, ta dívka bude tam někde jako... Ale ta dívka nebude tam. Ne, to bude doma, to budu dělat. Já si ukážu, co jsem se u Vaňka naučil. Ano. A řeknu, teď si dáme rybičku. A v nepálivý vomáčce, ňam, ňam, ňam. Hele, vy jste mě vůbec neposlouchal na začátku. Jste nic jiného neřekl. No já jsem řekl na začátku, že vás naučím připravit jídlo, aniž byste musel říkat, ať si dáme vomáčku. To se jí teda rozbuší z vás srdce teda. No dobře, tak to říkat nebudu. Budu to a ona bude říkat, co děláš, a řeknu. To ti nemůžu říct. Jak řeknete, tak vydrž, ne? Teď dobře, dělám na vomáčce. Vydrž. Ona za 3 hodiny, co já řeknu, vydrž ještě. No dobře, a teď mám to teda ne, tu za 3 hodiny. Nepočkejte, nechte tu ženskou být, pojďte do toho hrnce. Máme vomáčku. Třeba. Tomu máme rybičku, jak jste říkali. Vy furt vomáčku, pojďte k tý rybičku. Já furt vomáčku. Od toho, co jste sem přišel, jste kromě slova omáčka řekl asi dvakrát něco jiného. Jste pořád mluvil o... Vy už od dveří jste říkal omáčka. Neřeknete, že já mluvím o omáčce? Já jsem nechtěl omáčku. Já na ní přistoupil kvůli vám. Já jsem si říkal, ten je v prdeli bez omáčky. No ne, tak vám začne být líto těch peněz. Ne, jo. Teď pojďte uchvátit tu ženskou. Máme vomáčku, rybičku. Dobře, a masíčko třeba? No rybička je masíčko, ne? Dobře, tak masíčko z rybičky a potom ještě třeba masíčko z jiného zvířátka. Dobře, dáme slepičku hedvábnou. No kousek jenom. Já mám v Počernicích typ teďko. Že by byla čerstvá, jako. No dobře, tak dáme ty masíčka. Ano. A teďko? Samozřejmě, že tam loupneme taky nějakou zeleninku, protože techniky, jak... Ano, loupneme tam zeleninu. Tak, abyste uchvátil. Ano. A nemusel o tom vůbec... Si tu ženu už jste podusili. No protože ne, oni podusili. Ta vůbec není. Jediný maso, já... který z toho vyjde opravdu dušený, je ta žena. No, ne, ale... Takhle. Ne, já čekám. No. Je to tak. No, má pravdu. Ale my tam nebudeme dusit. A my tam dáme tabletu nakonec nějakou, nebo co? Je tam tenhle prášek, to je afrodiziakum. A co? No já zajistím, aby ta žena, až ji budete uchvacovat doma, tak aby si nemusela brát prášek, že jo, nějaký valetol. Já si neumím představit, že po tomhle procesu, co jste popsal, půjdeme vařit vomáčku, k tomu dám rybičku, kousek tady hedvábný slepice a dám jí to a ona řekne, tak to smě teda okouzli. Jak často doma vaříte? Vůbec. Tak vy k nám nemusíte, protože jakmile uvaříte, tak ta dívka doma, nebo Ivana, nebo kdokoliv, řekne, no teda Honzo. No já nevařím. No právě. To neumím. Já umím jedno jídlo. Jedno. Jaký jídlo umíte? No to je na dlouho. To... Drůbež? Ne, drůbež ne. Já mám panenku. Panenku? No, už jste viděl někdy panenku? Ano. No, tak to si dělám. Jak ji děláte? Já už jsem to tady říkal několikrát. Nějakou vomáčkou nebo? Já vomáčky nejím. Teda jím, ale mám. A teď jste to řekl. Já vomáčky nejím. Tak a tenhle ten kurz, jak uchvátit ženu gastronomii, je právě o tom vzít to mužský debilní já,
strčit ho do kapsy, to ego, a vařit pro hosty, vařit pro tu ženu, ano, protože my muži pořád říkáme, já jsem nepoznal ženu, která by jedla omáčky. No. Čili tyhle vaše vaňkoviny si nechte někam jinam. Já vždycky řekla hlavně ne omáčku, po těch se tloustne, je v tom jížka, smetana. Říkáte vy nebo žena? Ne, to ty ženy říkají, já vždycky říkám svatá pravda. Dáme si něco bez omáčky. Přírodní není. Říkáte, pane vrchní, dáme si něco bez omáčky? Ne, ne, mu řekl rovnou jídlo, oni mají většinou jídelní lístek. No dobře, já můžete mi říct, že... Vím. Dáváte doma jídelní lístek ještě? Ne, vy pletete restauraci s tím doma. No nepočkejte. Vy jste mě sliboval, že svým vařením uchvátím ženu. No samozřejmě. No je to, víme, to musí být nějaká úplně jako... Pojď sem, počkejte. Tu panenku, nebo tu slepičku, no. Nebo já nevím co, děláte jako suchou jak cesta, jo? Nebo vy k tomu nedáváte žádný lubrikant, tak... třeba nějakou vomáčku, nebo nic, co síček, nic? To pustí samo. Z toho vždycky něco vyteče. A někdy tam bývá ještě z předchozího dne, to se spojí. To je takový týdenní mix. No a já mám takový kontaktní grill. A zažíváte jakoby doma přídle, když vaříte v rámci kruhu rodinného štěstí, lásku a smích, nebo smutek, samotu a strach? No, smutek, samotu a strach ne, ale v rodinném kruhu, když jíme ten kalup v restauraci, ale já když jím sám, tak jím sám. Doma, ne kalup v restauraci. No, no takhle víte, no, sám. No doma si když tak taky objednáváme, že jo. Ne, hele, zkuste jíst někdy jakoby ve víc těch lidech. No to my jíme ve víc lidech. Jo. Že objednáme víc jídel. No tak předpokládám, nám... nebo by dáte jedno jídlo pro víc lidí, jako nebo... No, když se to stane, je to katastrofa, ale my objednáme víc jídel a někdy Ivanka navaří, nebo tak, ale tak to jsou významný dny roku, jako... A ona na to taky nemá čas, ona je herečka, to není kuchařka. Aha. No, a já musím jíst několikrát denně, takže... A ona taky, a my tak jdeme spolu do restaurace. Ne, tam si dáme něco doma, bez omáčky. Ale jako vy odcházíte od tématu, tak teď jste doma. Dobře? No. S Ivankou vaší, s herečkou. Ano. Vy už máte v sobě několikátej chod, protože, jak říkáte, musíte jíst víckrát. Ne, jako víckrát denně, jako ráno, v poledne, večer. Dobře. No. A teď je ten bezvomáčkovej den, respektive u vás doma. A může být vomáčka, ale ne. A jak může být vomáčka jako celou dobu? No někdy může být, no protože vy furt mlete o vomáčce, jako kdyby jiný jídlo nebylo než vomáčka. My jíme, ale jenom někdy. No, to máte z vomáčky, tohleto. To bych se vám vlastně jako lektor neměl smát, nemáte pravdu. No, ale já nevím, co jste chtěl zjistit vůbec. No ne, mě zajímá jako, jestli ta vaše, ta panenka... Panenka nebo Ivanka, co jste myslel? Jestli ta panenka, to pokaždý takhle jakoby pustí, jo? No bodeď. Já mám elektronický grill, který měří teplotu a bliká při té teplotě. Ajaj. Tak tomu rozumím. No. A vědecký vaření. A pochutnáte si někdy doma, jako když to vaříte? To sám? No. Takhle, ráno si vždycky říkám, dneska už to žrát nebudu. A v poledne si říkám, kde pak tu mršku mám? Pustila. Udělám si ňamíka. A Ivanka na to co? Nebo tam není, to si vařím sám. A ňami, ňami, ňam. Ne. Se směje, omáčkář, tyjo. Co vy umíte nejlíp uvařit? Můžete mi říct, co umíte nejlíp uvařit? Hele... No hele, co umíte nejlíp uvařit? Já nedokážu říct, co umím nejlíp uvařit, to přece nejde takhle. No, takhle, možná... Umím panenku. Ale mě moc nechutná, bez omáčky. Ona mi nepustí, jakoby. Ona nepustí, ta panenka, jako ona nemá pustí. Mohli jste se něco naučit? Já tohle znám a nebudu to tady s váma probírat, no. Já jsem to třeba taky neznala. A já jo, a to studuju celý život. Tak mi ukážete nějaký techniky, jaký třeba. A já vám nebudu ukázat, já tady nechci probírat takovéhle techniky, já jsem chtěl vidět tu masáž a ne tady probírat. A co vás třeba ještě zajímá k té masáži?
No, vy jste mě řekla, že teda budu 4 hodiny, že to bude i s intimníma partiema, já můžu říct jemnou, velejemnou a takový. Mm-hmm. Dostanu volejíčky nebo něco? Hlavně jde o to, abyste vy dokázal celou tu dobu opravdu jenom jako přijímat a soustředit se na sebe. Ano, jo? A teď jsem se chtěl zeptat, a když to skončí, budu moc přijmout potravu od vás nějakou? Dostanu tam najíst potom? Nemáme omáčku. No, to je základ. To je... No. A dostanu tam najít? Máme tam malý občerstvení taky. Malý? Taky. Dobře. Ale když přijdete na 4 hodiny, tak třeba i uvažíme. No a teď mi ještě musíte říct 4 hodiny. Když to bude bez těch intimních masáží, kolik to stojí? Nedá plus se. Mino, není ne, cena dá se, intimníma... No není se to masáž. Najdu na webu, ne? Tam to bude. Najděte, no. Kolik to je? Ale není cena s intimníma partiema nebo bez toho. Není. To je prostě stejná cena a uvidí se až na místě. Nedá se to dopředu objednat. Aha. Protože třeba si to během té masáže rozmyslíte, třeba se necítíte zrovna dobře během těch 3 hodin. Si to celý rozmyslíte a bude to jinak. Jako jak? Protože třeba nechcete najednou tu intimní masáž. Nebo kurzu, naopak chcete. A nebo naopak řeknu jenom intimní masáže. Jenom intimní místo. U nás to takhle nefunguje. Ne? Ne, to je právě ta erotická masáž. No, ale to my neděláme, my děláme tantrické masáže. A erotická masáž, to jsou ty dveře vedle, jo? No a erotická masáž, jak se liší od tantrický? Erotická masáž má prostě jeden cíl, že jo? Jenom vyvrcholit. Proč vás to rozesmálo? Rychlý takový. No, protože to právě možná by se vám líbilo, protože to takový rychle. Na to přišlo. Rychle uvařit. To snad není pravda. No. No, já spěchám proto, abych pak měl dost času právě. A dokázal byste tam opravdu 3-4 hodiny jako si to užít? No, když to bude... Možná i bez té intimní masáže? No ne, možná určitě, když to bude zábavný a taky, když dostanu něco k jídlu, že? Se tam nebudu 4 hodiny bez jídla, budu mít hlad jako prase. No tak... no tak se najte předtím, to si právě uvaříte, to už budete znát z toho kurzu. No. Dobře, plný. Že jo, neplný, to my taky možná. Třeba ten má institut, kde jako Bůh ví, co tam vaří, ale kolik to stojí? Od 3 000. Od 3 000 a víc. To je, jo. Od 3 000, no to si dám doma radši rukavičku. Jo. Čoťo, Honzíku, ano. Od 3 000. Ano, ano. 3 000 je za dlouho. Od 3 000 hodina a půl. Čili 4 hodiny. No, to je dost. No kolik? No, tak to je 6. Podívejte na náš ver. 7,5? No, co co a? Z DPH? Jste to vy, tak jo. Jo, že byste mi to dali bez DPH. No, vy jste právě ještě v tom dárku nerozbalil jednu věc. Aha. Jo, já tady budu mít poukaz, jo. No, to máte pravdu. No, ale 2 hodiny, to je jenom rozjezd takový. Ale děkuju moc krát. Milujeme tantru. No, se seřím. Třeba budete taky milovat. Já myslím, že to je nějaká holka nejdřív. Ne, tak jo, tady jsou takové. A prosím vás, můžu ještě ta masáž. Bude mě masírovat žena? Když budete chtít, tak konkrétně. No ne, budu, já jsem zažil, že mě masíroval muž, to bylo strašné. Ne, tak tady u nás je to, že konkrétně se objednáváte k tomu člověku. Ne, já nechci, aby mě masíroval muž, mě to nedělá dobře. Nebojte, to se nestane. Ne, já mám pocit, že jsem jako nemocnej, nebo že to je trenér, nebo něco takového. Tak tady by byl možná jiný pocit, ale... Ne, já potřebuju ženu, to naopak, to je trošku taky... No u nás se právě objednáte konkrétně k té masérce, jo, jaký... který vy budete chtít. A jsou tam nějaký objednací lhůty nebo něco? No třeba měsíc a půl. Měsíc dopředu? No, to já nevím, jestli budu mít náladu na masa. To potřebuju ze dne na den. My se na vás taky potřebujeme psychicky připravit. Na mě? Jo. Na mě nebo na každého, kdo se tam objedná? Ne na každého, kdo se objedná, se psychicky připravuje. No my máme dost jako plno dopředu, takže proto je potřeba někdy. Jo, někdy to vyjde třeba 14 dnů dopředu. No. Já to chápu, člověk chce třeba teď, hned, chce na tu masáž. Počkejte, a jaký jsou otvírací hodiny ještě? Když to je 4 hodiny, tak můžu přijít ráno? Že bych to tam dospal ještě? Tak přišel v 7 třeba. Že bych v 11 ušel namasírovaný domů. Ne, ne, od kolika to je ráno? Ne, u nás se musíte právě dopředu objednat, protože pracujeme jenom na ty objednávky. No a od kolika je to ráno, mě zajímá. No třeba od 9 můžete přijít. To je pozdě.
Není to pozdě, no a počítám, kdy je oběd a tak, tak to znamená v 9. Takže o tam tuž rovnou na oběd, no. A o 9 je to a do večera je to do kolika? Třeba do 9. Do 9 masírujete nebo můžu přijít? Do 9 masírujem třeba, jo. No to znamená, ale musím že jste to vy, pět, tak jo? Třeba možná i do 10. Ne, že jsem to já, to znamená, musím přijít nejpozději 5, když si tu 4 hodinovku. No to jo. Ale já si myslím, že byste měl začít tou 2 hodinovkou, když jste nikdy nebyl, a pak uvidíte. Jestli to pro vás je nebo ne, protože ty 4 hodiny nejsou pro každýho. Ne, proč jsou utahaný chlapi, jo? Jo? Ne, protože někoho to prostě tam usíná, nebaví, no nedokáže tam, si to tak a já tam nemůžu spát přitom. No zaspíte tu masáž, proč tam budete? No to je jedno. A já myslím, že si tam jako takhle pohovím, že budu spát. No tak můžete tak klimbat, ale je škoda to zaspat, že jo? A proč se probudíte a kde? Tak když to zaplatím, tak proč bych si nespal? No tak můžete, dobře, můžete jo. Si pospat, jasně. My vám to zakazovat nebudeme, ale přijdete o ten prožitek. A to je moje věc, ještě spím. Ale a zohlední to ta masérka, že spím, aby se mnou nelomcovala. Jasně, ona vás ani nebude probírat, ale přesně, až se pan Kraus prospí. Ne, až se tak... prospí, já ho masíru, on si spinká, no. Já ho takhle tady pírkama lehkejma tohle. A až se probudí, jak se probudí. Nejpozději, že zbudíme po 4 hodinách, že už musí jít, že to skončí. Tak my to můžeme udělat tak, že když se všimneme, že spíte, jak my odejdeme a pak jenom tak, masáž hotová, přijdeme, abyste vůbec nic nevěděl. No to zase takhle blbej, nejsem ani ve spánku.